Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé. Hlásí se vám Iveta Richtaříková a pořád letem světem internetem. Já vám přeji příjemný poslech a hned se do toho dáme. Začneme na parlamentních listech článkem, který vyšel dnes a který je rozhovorem. Titulek zní. Profesor Krejčí, zbláznili se v České televizi, pokud jde o Rusko? Merklové, Putin zbyl. Na USA není spolech. Co chystají rusové a číňané, je převratné. Tak, a jdeme hned na první otázku. Je to rozhovor s panem profesorem Oskarem Krejčím ze sobotního setkání kancléřky Angely Merklové a prezidenta Vladimíra Putina se k nám dostávají zprávy o tom, že společně jednali o Ukrajině plynovodu Nord Stream 2 a o Sýrii, ale s konkrétními výstupy je to skromnější. Německá média komentovala jednání celkem pozitivně. Pravda, Bild si stěžoval, že k němu pustili jen dva fotografy. Než se dostaneme k jednotlivým tématům, váš názor, co lze podle vás usuzovat ze setkání ve vládním zámku Messenberg? Veřejnost nebyla ničím překvapena. Proč? Především nebylo vydáno žádné komuniké, takže nevíme, co vlastně bylo dohodnuto. Pokud jde o témata jednání, mohli bychom je před půl rokem odhadnout stejným způsobem jako před týdnem. Otázka je, na čem se v reálu dohadovali. Podle mého názoru jsou tu dva zásadní problémy. První je, že se Německo i Rusko musí vyrovnat se změněnou americkou zahraniční politikou, konkrétně s ekonomickou válkou. Když se podíváme na dnešní manévrovací možnosti Německa vůči tlaku ze Spojených států, nabízí se v podstatě jako jediné možné řešení vylepšit vztahy s Ruskem. To je jediný prostor, který má dnes německá vláda k dispozici vůči útokům z USA, přičemž nikdo neumí Říci, kdy se tlak Washingtonu zastaví. Příklad Turecka ukazuje, že hranice pro eskalaci obchodní války vlastně neexistují. Druhý problém, který s atmosférou rozhovoru Merklová Putin souvisí, je, že se německá kancléřka za posledních pět, šest let dopustila řady zásadních chyb v zahraniční politice a neumí je přiznat. Jistě, když se podíváte do učebnic politického chování, každý sociální psycholog vám řekne, že když si nechce politik nadělat nové problémy, chybu přiznat nesmí. Také ji Bush nebo Blair, pokud jde o útok na Irák, přiznali. Až když odešli z funkce. I když podle mého názoru už půl roku po začátku intervence museli vědět, že se dostali do neuvěřitelně hloupé pozice, kterou sami způsobili. Merklová má za sebou při nejmenším dvě hrubé chyby. Jednou je migrace a druhou Ukrajina. Migrace padá plně na její triko. Chyba zvaná Ukrajina, to znamená podíl Německa na převratu v Kijevě v roce 2014 a následných protiruských sankcích a tak dále, je už trochu jiná. V jejím pozadí je důvěřivost vůči americké zahraniční politice, přizpůsobování se a podřizování se Washingtonu. Kancléřka si zřejmě myslela, že když si prezident Obama přeje mít určitou politiku, že stačí ji přijmout a vše bude v pořádku. Jenže politika Washingtonu se změnila a Angela Merková zůstala v pasti stereotypů. A dnes neví, jak ze série v uvozovkách ukrajinských chyb vymanévrovat. Otázka zní, zda budeme trvat na závěrech minských rozhovorů. Pro američany jsou minské rozhovory velký problém. Když si závěry někdo přečte, vidí, že je to řešení. Znamená to ale jednat se zástupci povstaleckých skupin na východě. A také zjistíte, že tam není ani půl slova o Krymu. Na tom se podílela jak Merklová, tak Porošenko. Je potřeba z toho vyjít a pokračovat. Nejdřív je potřeba splnit minské úmluvy. Podle mého názoru je toto ideové prostředí, ve kterém se německo-ruský summit odehrál a v jeho rámci oba aktéři hledali nějaké řešení i prodílčí otázky. Otázka? Putin s Merklovou se měli shodnout na tom, že se Rusko, Německo a další státy mají sdílet odpovědnost, takže ne, že se, ale že Rusko, Německo a další státy mají sdílet odpovědnost za krizi v Sýrii a na Ukrajině. V plánu je také společné jednání o Sýrii za účasti Francie a Turecka. K čemu to povede? Co to znamená pro Rusko a pro Německo? Putin na tiskovce řekl srozumitelně, že se nabízí jedna možnost. Úspěch vládních vojsk za pomoci Ruska je tak významný, že nastoupilo období, je potřeba přistoupit k rekonstrukci. To staví zásadní otázku, zda Německo pomůže při obnově Sýrie, ze začátku alespoň s humanitární pomocí, jak to začala dělat Francie. Zatím se k tomu Německo nemá. Přitom víme, že milion běženců ze Sýrie je v Jordánsku, milion v Libanonu a tři miliony jsou v Turecku. To je potenciálně velký tlak na Evropu. Mnozí z běženců by se rádi vrátili do Sýrie, pokud tam budou podmínky pro život. Válka končí, je potřeba začít s rekonstrukcí. Bude se na tom Německo potažmo Evropská unie podílet, nebo si postaví jinou prioritu a bude dál pokračovat v ničení Sýrie? Destruktivní politiku v Sýrii dnes bohužel dělají Spojené státy. Okupovali část území, kam nepouštějí vládní jednotky a nepomáhají při rekonstrukci. Loni dobytá Raka je podle dostupných informací oázou hrůzy. Je dobře, že město bylo osvobozeno od islámského státu, ale je rozbombardované. Západní média mlčí. Město by mělo povstat z ruin. Když američané Raku rozbombardovali, ať se podílejí alespoň částečně na její obnově. K tomu se nemají. Mají jiné priority. Dnešní prioritou není pro Washington porážka islámského státu, ale zadržování Ruska a Číny, přesněji řečeno Číny a Ruska. Přistoupí na tyto hry Německo? Půjde na tyhle hry Evropská unie? Nebo si postavíme jako prioritu rekonstrukci Sýrie, návrat běženců z okolních zemí, potažmo Evropy jako takové? To jsou podle mého názoru věci, které byly předmětem rozhovorů. Otázka. Dojde podle vás případně na úvahy o rozvolnění sankcí EU vůči syrskému režimu, které platí do 1. června 2019? Je nejvyšší čas, je potřeba se smířit s tím, že válku vyhrála vláda Bašára Asada a chtějí-li nějaké politické změny, musí o ně usilovat prostřednictvím normálního politického procesu, nikoli na základě války podporované ze západu. Vstoupit do nové etapy, uvědomit si, že doba, kdy si Paříž, Berlín a částečně i Ankara mysleli, že svrhnou vojensky prezidenta Asada, je pryč. Budou se muset začít dohadovat, podílet se na obnově. Právě rekonstrukce by mohla Evropské unii vytvořit pozice pro získání většího vlivu v Sýrii. Nepodpora povstalců, ale podpora rekonstrukce dává šanci západní politice obnovit svou prestiž v Sýrii. Otázka. V posledních dnech se v souvislosti se Sýrií hovořilo také o úspěchu české diplomacie. Česko vyjednalo v Sýrii propuštění dvou vězněných humanitárních pracovníků z Evropy. Na svobodu se dostali zásluhou české velvyslankyně v Sýrii Evy Filipy. Ministr vnitra a zahraničí Jan Hamáček vysvětloval, že toto je přesně ten důvod, proč Česká republika udržuje své zastoupení na úrovni velvyslance. Co k tomu říci? Je to samozřejmě úspěch a chválihodná zásluha české diplomacie, která tam zastupuje západní zájmy. České velvyslanectví zůstalo v Damašku jako jediné ze spojeneckých zemí. V rámci toho plní úkoly, které jsou zadávány nejen z Prahy. Není to ale jediný kanál komunikace mezi Sýrií a Západem, je jich více. Nechci ale nic zlehčovat, protože každý zachráněný život je dobrý otázka. Co se týká plynovodu Nord Stream 2, kritici Merklové poukazovali na fakt, že výstavbou se Německo stane ještě závislejší na Rusku. Připomeňme i nedávné ostré výroky Donalda Trumpa, který varoval kancléřku. Dále se připomíná, že existence Nord Stream 2 poškozuje Ukrajinu. Lze očekávat, že Spojené státy vyhlásí sankce na stavbu plynovodu? V zásadě už je vyhlásili. V této otázce jsou schvalovány tři problémy. První je bezpečnost. Sníží se bezpečnost Německa či Evropské unie kvůli Nord Stream 2? Nesníží. Závislost Evropy na dodávkách ze zahraničí je přirozená, protože u nás je plynu málo. Musíme se ale naučit přemýšlet jinak. Potřebuje Rusko dodávky do západní Evropy? Potřebuje. Závislost je vzájemná. My potřebujeme plyn, oni peníze. Nikdy, ani v dobách Sovětského svazu, ani v době gruzínsko-ruské války, rusové plyn jako zbraň nepoužili. Druhý problém je, že Spojené státy používají jednostranou bezpečnostní argumentaci proto, aby prosadili vlastní ekonomické zájmy, což dělají od 80. let. Není to nic nového. Akorát se západoevropští politici bojí veřejně říct, že chápou, že dnes je ve hře čistá bezpečnostní demagogie, která kryje snahu dostat do Evropy americký plyn. Problém je, že americký plyn je dražší než ruský a tak tržní zájem bude menší. Třetí problém je Ukrajina. Rusové mnohokrát zopakovali, že potřeba plynu v západní a střední Evropě z Ruska je vyšší, než mohou zajistit Nord Stream 1, Nord Stream 2 a dodávky přes Turecko dohromady. Potrubí přes Bělorusko a Ukrajinu by měla být využívána. Co se ztratí v okamžiku, kdy se spustí Nord Stream 2? Sníží se možnost Ukrajiny vydírat Rusko a střední i západní Evropu blokováním dodávek. V Kijevě přestanou platit Rusku, Moskva zatáhne kohoutky, naštve se střední i západní Evropa. Pak Ukrajina začne volat, jak jsou ti rusové zlí a pomozte nám finančně. Možnosti takovýchto her se Nord Stream. Dvě, nebo se Nord Streamem dvě sníží. Že Ukrajinci a Poláci protestují, je relativně přirozené, ale přirovnávat projekt Nord Stream 2 k Mnichovu, když se na tom dohodli rusové s Němci, to je vulgarizace a demagogie prvního řádu. Problém severního potoku je součástí ekonomické války, kterou vedou Spojené státy už od Obamy. Trump Tomu dal jen vyšší level. Tohle je podle mého názoru pozadí rozhovoru o severním potoku 2. Na čem se dohodli, těžko říct. Faktem je, že pokud chce Merklová přežít, potřebuje rozumné kompromisy. má mít Evropská unie budoucnost, musí získat eurázijský rozměr, ne euroatlantický, ale eurázijský. Spojené státy se dnes orientují na Pacifik, jejich základní vojenská strategie se týká pacificko-indicko-oceánského prostoru, ne Atlantiku. Totéž platí o americké ekonomice a Evropané si musí na to zvyknout. Když říkám eurázijský rozměr Unie, nemyslím tím protiamerický. Myslím potenciál pro naši budoucí ekonomickou dynamiku. Otázka, jaký je to signál od kancléřky, že vlastně vyjednává s ruským prezidentem Putinem? Nemá manévrovací prostor, potřebuje obchod. Proč by měla kupovat dražší plyn z USA, kdy nevíme, kdy Washington vyhlásí další embargo či zvýší cla? Spojené státy jsou teď krajině nespolehlivá země. Německý biznis si Nord Stream 2 přeje. Problémy Berlína s Washingtonem začaly ale už útokem na automobilový gigant Volkswagen a dnes je na řadě agrochemická a farmaceutická firma Bayer. Americké soudy, když chtějí někoho přinutit, aby zaplatil USA nějaké miliardy, necílí na americké firmy, ale na bohaté zahraniční firmy, a to třeba i firmy spojenců, především německé. Tomu se jí v Berlíně dobře vědět, a zatím nemají nástroj, jak tomu čelit. Kdy si myslíte, že bychom mohli znát odpovědi na otázky, které jste zmínil? až bude jasno ve vztazích Washington Moskva. Jenže zahraniční politika USA se mění ze dne na den, je vidět, že Trump manévruje a Američané se dostávají do pasti v celém pásu, který poničili od západního Pákistánu po Sýrii. Začátkem září mají v Moskvě proběhnout rozhovory o Afghánistánu kterých by se měli účastnit i zástupci Talibánu. Rusové se pomalu učí uvažovat východním způsobem. Cvičení Východ 2018, které proběhne na přelomu srpna a září, se mají kromě ruských jednotek účastnit čínské, a to by mělo být největší to cvičení od dob existence Sovětského svazu. Čínské jednotky s ruskými cvičí společně od roku 2005. V roce 2007 byli čínští vojáci poprvé na cvičení u Uralu. Tentokrát se má cvičení účastnit přes 3000 čínských vojáků, 600 kusů jejich techniky a 30 vrtulníků. Jestli američané chtějí nějakým způsobem udržet svou pozici ve světě, musí se naučit respektovat eurázijský rozměr geopolitické a geoekonomické rovnováhy. Musí vnímat ruské, čínské a časem možná i eurounijní politiky ne jako Přítele, ale jako partnery, s nimiž společně řeší problémy globálního rázu. Politikou America First, politikou nadřazenosti a pohrdáním ostatními, toho Washington nemůže dosáhnout a globální problémy nakonec spadnou na něj. Česká televize přinesla výsledky průzkumu společnosti Medián ohledně agresivity americké a ruské zahraniční politiky. Současná zahraniční americká a ruská politika jsou srovnatelně agresivní nebo srovnatelně nebezpečné. V případě USA takto odpovědělo 67% dotázaných, v případě Ruské federace je tato hodnota o procento nižší. Jak je to možné? To je malý zázrak. V atmosféře, kterou vytvořili sdělovací prostředky i v souvislosti s 21. srpnem, je skutečně překvapení, že si lidé zachovávají zdravý rozum. Je vidět, že tlak ministerstva vnitra a institutů na boj proti internetovým médiím je stále ještě malý a je potřeba ho zesílit. To je nepřijatelné, aby snad Rusko bylo chápáno jako méně agresivní než Spojené státy. Teď tady této chvíli se pan Oskar Krejčí smál, jak je zde napsáno, jsem opravdu překvapený. Skutečně, co předvádějí veřejnoprávní sdělovací prostředky, dokonce i v pořadech pro malé děti, je neuvěřitelné. To je masová výroba nevzdělanosti, ideologické zaujatosti, šíření nenávisti proti jiným názorům, proti jiným národům a státům. Když nakonec lidé ve výzkumech říkají, říkají, že 21. srpen 1968 byl horší než okupace nacistickým Německem, je potřeba vidět chybu ve vzdělanosti i v mediálním prostředí této země. Podívejte se na profil hlavních zpráv České televize. Každý den musí být alespoň jedna zpráva z Izraele, něco o počasí ve Spojených státech, alespoň jednou za týden nenávistný komentář vůči Rusku a třikrát vůči Číně. K tomu dodáče té 2 pravidelné westerny a sem tam Jam Jamese Bonda, protože to přece žádná soukromá televize neudělá a tak je to třeba zaplatit z peněz daňových poplatníků. Rady pro televizi a rozhlas tohle musí vidět. Vypadá to, že radní jsou prostě zbabělci, kteří nemají odvahu říct, vy jste se snad zbláznili. Tak a to byl závěr rozhovoru parlamentních listů s panem Oskarem Krejčím. Další článek, který vyšel včera večer, taktéž na parlamentních listech, má titulek Zeman jako Churchill. Musíme zůstat suverénní zemí. Řízená migrace je experiment Ladislav Jakl o budoucnosti České republiky bývalý tajemník ex-prezidenta Václava Klauze a kandidát za SPD do Senátu Ladislav Jakl v rozhovoru na internetové televizi XTV upozornil na to, že se nyní rozhoduje o tom, jestli zůstaneme suverénní demokratickou zemí. Svou pozornost zaměřil i na prezidenta Miloše Zemana, který podle něj vstupuje na hranici ústavy a stejně tak se nejspíš bude chovat i příští přímo volený prezident. Svou kandidaturu vysvětluje jakl tím, že nabil pocitu, že už nechce být v pozadí. Už je třeba nést svou vlastní kůži na trh a mít zodpovědnost. V současné době jde už o hodně. Rozhoduje se o tom, jestli v naší zemi vůbec zbydou nějaké zbytky suverenity a zda zůstaneme suverénní, demokratickou, samostatnou zemí. Míní jakl, podle kterého s tím souvisí i Nejviditelnější bruselský experiment s řízenou masovou migrací. Ta nám i navzdory chlácholičům stále hrozí, upozornil. Na politické práci o Kamurovi strany jej prý zaujalo to, že na rozdíl od ostatních všech politických a fungujících sub subjektů, tato strana nejdůsledněji hájí postoje dvou základních témat. Uchování suverenity proti bruselské centralizaci a důsledný postoj proti imigraci. Že jsem se takto rozhodl, vnímám jako vzkaz politické scéně, aby si lidé uvědomili, že jsou věci více důležité a bylo by někdy dobré ponechat názorové rozpory stranou. Doplnil. V jednotlivých zemích jsou podle jakla určití obhájci suverenity demokratických států, kteří však nejsou schopni vzájemně efektivně komunikovat a spolupracovat jen proto, že o sobě čtou noviny. Vzájemně se podařilo lidi v očích druhých zdiskreditovat, že se bojí sejít. Největší radost z toho mají právě centralisté, kteří si představují řízený superstát, který nebude kontrolovaný demokraticky vůbec nikým. Bude jen řízen elitami, stejně jako to teď předvádějí, uvedl. Ti, kteří jsou schopni oslovit voliče a být se za jejich zájmy, se bohužel už mezi sebou nedohodnou ani na věcech, kde mají společné názory, říká posmutněle Jakl. To se daří už i na naší domácí scéně. Vzájemně mediálně zhnusit všechny lidi, kteří se stavějí kriticky k Bruselu a evropské integraci a kteří mají na srdci právě suverenitu a budoucnost České republiky jako samostatného státu, zopakoval. V životě mi šlo o největší prioritu a tou je svoboda člověka. Připomněl, jak i v souvislosti s tím, proč ostře vystupoval proti protikuřáckému zákonu? Budu hájit právo lidí. V protikuřáckém zákonu nejde o kuřáky, ale o svobodu podnikání. Proč by někdo nemohl poskytovat službu, kterou poskytovat chce? Divil se Jakl, který sám kuřák prý nikdy nebyl. Pak se Jakl přesunul k hodnocení Zemanova do savadního druhého prezidentského mandátu. Ten se prý od toho prvního nijak neliší. On si užívá stárnutí s tou svojí hůlkou, se kterou chodí jako Churchill, do kterého se stylizuje. Frajeřit bude i na vozíčku, jak mu to pěkně sluší, jako Rooseveltovi. Řekl s tím, že neví, jestli skutečně Zeman zvolnil, ale chová se stále stejně suverénně a sebevědomně. Na tohle téma chci říct jen jednu věc. Lidé vidí Zemana, vidí poprvé přímo voleného prezidenta. Dávno předtím, než byla zavedena přímá volba, jsem říkal, že ať bude zvolen kdokoliv, kdo nebude mít pocit, že jeho mandát vzešel od parlamentu, nebude mít žádný velký zájem na nějakém smíru a kooperaci s ostatními ústavními institucemi. Je přesvědčen jako, podle kterého se takový člověk bude chovat jako samostatná figura. Přímo volený prezident má stejnou váhu mandátu jako celý parlament. Tak proč by se měl cítit méně cený, k takovému zjištění nutně dojde každý prezident zdůraznil. Následně upozornil, že nemáme prezidentský ani poloprezidentský systém. Problém podle jakla je, že jsme v Česku založili ústavu se silnými dalšími figurami a jen jedné dali zvláštní mandát. Založili jsme tím něco jako trvalý konflikt ústavních institucí, který neodejde s tímto prezidentem. Co bude příštího prezidenta nutit k tomu, aby parlamentu neházel na hlavu úplně všechny zákony? Když bude chtít, klidně to udělá a půjde i na samotnou hranici. Je si jistý, jako. Takovou situaci, když šel někdo na samou hranici ústavy, jsme už v minulosti prý zažili. Například to, co vyváděl dosluhující premiér Paroubek. Šel na samý kraj ústavy, když prohrál volby, ale měl natolik silné karty, že bránil tomu, aby byla ukončena první zahajovací schůze poslanecké sněmovny. Uzavřel Jakl s tím, že pak na samou hranici může přímo volený prezident chodit klidně každý den. Teď se podíváme znovu do Německa prostřednictvím hlavních zpráv, kde dnes vydali článek s titulkem Policie v NRV varuje německou vládu. Útoky nožem se množí a musíme stále častěji nasazovat zbraň. Policisté v severním poríní Westfálsku NRV naléhavě upozorňují Berlín, že v důsledku extrémně stoupajících útoků noži byl v roce 2017 zastřelen a poraněn služebními zbraněmi větší počet osob než v předešlých letech. Tech. Odborová organizace policistů v NRV informuje i o tom, že se velmi množí útoky noži přímo i na policisty. Kolik takových útoků bylo, není údajně známo, neboť o tom se prý nevedou žádné kriminální statistiky. Policie totiž nechtěla komentovat to, z jakého důvodu podle jejich zkušeností se útoky noži v posledních čtyřech letech stále více množí. Pro mě jako dlouholetého zkušeného žurnalistu, který pozoruje německou scénu už dlouhá léta, je odpověď na to jasná. Souvisí to výlučně s masovým příchodem migrantů. Jsou ze zemí, kde jsou útoky nožem běžnou záležitostí. A co se naučili doma a k čemu je vede jejich tra tradice? V případě nejmenšího sporu vytáhnout nůž, to si přinesli sebou i do Evropy a v žádném případě se toho nehodlají zříct. Reakcí na to je to, že i mnozí domácí, kteří nikdy nenosili nože s sebou, změnili v tomto směru chování a též se ozbrojují noži, aby se mohli v případě potřeby bránit. Německo se změnilo na divoký západ, tam ale bílí vraždili indiány a znásilňovali indiánky. V Německu jsou vražděni bílí a znásilňovány běložky rasami nebílí. Bílých. Autorem článku je Roman Bednár. No a ještě jedna zpráva, která tedy opravdu není ani trochu příznivá, vyšla na serveru i e rozhlas předevčírem. Němečtí vědci našli v lesích obří tropická klíšťata. Mohou přenášet skvrnitý tyfus nebo krvácivé horečky. Němečtí vědci našli v lesích obří klíšťata původem z Afriky. Exemplářů zatím odchytili devět a není jasné, jestli jde o ojedinělý výskyt nebo v sousední zemi vzniká celá populace. Na výskyt tropického druhu klíšťat v Německu upozornil například server Deutsche Welle. Výskyt obřích klíšťat řeší správci lesů v Dolním Sasku a Hesensku. Odborníci našli celkem devět exemplářů, infikovaný však byl jediný. Jde o africký druh zvaný Hyaloma, marginátum je asi pětkrát větší než klíště obecné a může mít až 2 cm. Kromě velikosti jsou dalším typickým znakem pruhované nohy. Parazity do Německa nejspíš zanesly ptáci. Aha, ptáci, no vidíte to, přátelé, to by mě teda nenapadlo. Našli se třeba v lesích u Hanovru a Osnabriku. Některá z nalezených klíšťat se tam přisála na koně. Ohrozit ale mohou také člověka. Podtitulek Vážné choroby. S evropským druhem tohoto roztoče jsou spojené dvě závažné nemoci – borelioza a encefalitída, ty přenáší také hyaloma. Virů ale může nést víc, například skvrnitý tyfus a dva druhy krvácivých horeček, arabskou a krymsko konžskou Kauze se věnuje také rádio Deutschlandfunk Nova. Vědkyně Ute Makenštetová v jeho vysílání připomněla, že ne všechna klíšťata musí nutně nést nákazu. Nalezené kusy jsme proskoumali a infikovaný byl jediný. Měl bakterii Rickettsia, která může vyvolat tyfus. Chci ale zdůraznit, že výskyt těchto klíšťat je velmi vzácný. Zatím nevíme, jestli se v Německu uchytí natrvalo. To ukážou další roky. Už teď ale víme, jaké nemoci mohou přenášet a že s jedinou výjimkou byly zkoumané exempláře čisté. Uvedla odbornice. Podtitulek Dřívější výskyty. Podle Makenštetové se hyaloma v Německu objevila i v předchozích letech. Letošních devět nalezených je ale rekord. Tropickým druhům svědčí sucho a teplo. Německé úřady ale dál zjišťují, jestli jde o ojedinělé případy anebo v lesích vznikla nějaká populace. Už dříve se druh původně z Afriky usadil ve Středomoří a na Balkáně. Ale na sever přenášeli i v minulosti. Švýcarská agentura SDA připomíná, že v Alpské zemi se obří klíště vyskytlo dokonce už v roce 1975. Další články ze serveru hlavné zprávy.sk. Nejprve se podíváme na článek s titulkem Trump. Zavedeme 25% clo na každé auto přicházející z Evropské unie. Americký prezident Donald Trump prohlásil, že Spojené státy zavedou na auta z Evropské unie 25% dovozní clo. Jeho prohlášení přišlo jen několik hodin poté, co deník The Wall Street Journal informoval, že podle amerického ministra obchodu Wilbera Rose zpráva o plánovaných dovozních clech na auta bude známa nejdříve v srpnu, což byl původně plánovaný termín. Zavedeme 25% clo na každé auto přicházející do USA z Evropské unie, řekl Trump na setkání se svými příznivci ve státě západní Virginie informovala o tom stanice CNBC. Ross předtím pro The Wall Street Journal uvedl, že zpráva o plánovaných dovozních clech na auta nebude podle všeho zveřejněna do konce srpna, protože v současnosti ještě stále probíhají jednání s Mexikem, Kanadou i Evropskou unii. Ross zároveň dodal, že zkoumání materiálů dodaných automobilkami, které se k plánovaným clům Vyjadřují, trvá o něco déle, než se původně očekávalo. Další zpráva také z dneška. Invaze utečenců je geopolitický prostředek globálních elit na vydírání Evropy. Původci této zákeřné vyděračské politiky, porušující všechna lidská práva, kteří patří před soudní tribunál, v hágu, kam je zbabělí soudci, ale nikdy nepředvolají, sledují neúprosně svůj cíl za každou cenu a všemi jim dostupnými prostředky ovlivnit a určovat reakce a jednání jejich cílových států. Proto dělají všechno proto, aby v nich využili ve svůj prospěch protichůdné politické zájmy se skupení tamnějších vlivných politiků, které navzájem konkurují. A jejich lidé a jim patřící organizace v těchto státech jsou účinnými hlásnými troubami, které demagogickým způsobem působí na různé vrstvy obyvatelstva a získávají je pro cíle globálních elit, kterým slouží. Autor a publicista Kelly Greenhill svou publikací Masová migrace jako zbraň nabízí veřejnosti první, Důkladnou systematickou analýzu působení vyděračského instrumentu globálních elit, který pracuje v pozadí zamaskovaný, takže zůstává nespozorovaný velkou většinou lidstva. Greenhillova publikace skvělým způsobem analyzuje a vysvětluje celé komplexní pozadí strategicky řízené a usměrňované migrace. Jsou v ní i politické rady a doporučení, jak je možné se proti ní bránit. Autor objasňuje, proč některé státy nasazují migraci jako zbraň a proč to jiné státy nedělají podstatě jsou silné migrační vlny uměle vyvolané jen proto, aby ten, kdo je spustil, dosáhl svých vojenských, politických a ekonomických cílů na úkor státu nebo států, do kterých migrační vlny nasměroval. Migrační vlny jsou velmi účinné a působí velmi rychle. Autorem článku je Roman Bednár. No a do třetice, na konopných farmách v Londýně zřejmě pracují tisíce dětských otroků. Policejní údaje naznačují, že velké množství větnamských dětí pravděpodobně otročí na konopných farmách v Londýně. Jak uvádějí noviny London Evening Standard, na základě údajů Scotland Yardu se od ledna 2016 do dubna 2018 v Londýně našlo až 314 nezákonných farem pěstujících konopí, přičemž každý druhý den je nalezena nějaká nová. Konkrétně v roce 2016 se našlo 143 takovýchto farem, v roce 2017 to bylo 134 a po dobu prvních čtyř měsíců tohoto roku 37. Našli se prakticky v každé londýnské čtvrti, nejvíce v Croydonu, následuje Lewisham, Newham a lembet. Naopak čtvrti s nejnižším počtem farem jsou Vansworth, Kensington a Chelsea. Agentura Reuters k tomu však přidává ještě další alarmující zjištění od expertů na obchodování s lidmi, že tisíce dětí jsou na těchto farmách Využívány k otrocké práci. Odborníci tvrdí, že se nezákonně obchoduje s dětmi z Větnamu a z jiných zemí, aby pracovali na těchto farmách, které se často nacházejí v obytných budovách, a že rozsah tohoto problému bývá značně podceňovaný vysoký počet farem pěstujících konopí v Londýně a obchodování s větnamskými dětmi, které v nich pracují, je velmi znepokojující, vyjádřil se Jakub Sobík, hovorca čili mluvčí organizace Anti-Slavery International, která se zabývá Nezákonným obchodováním. Je pravděpodobné, že z tisíci dětí a mladých lidí z Větnamu se obchoduje a jsou zneužívány nemilosrdnými zločineckými gengy, dodal. Podle vládních údajů jde o lidi kromě z Větnamu i ze Súdánu, z Eritreji z Afghánistánu a z Iráku. Catherine Bakerová, policistka z organizace bojující proti obchodování s dětmi ECPAT, neboli ECPAT UK uvedla, že je mimořádně důležité, aby tyto děti byly policií vnímány v první řadě jako oběti a aby jim byla poskytnuta náležitá podpora, protože se příliš často považují za zločince. Tyto zranitelné děti jsou vykořišťované v extrémně nebezpečných podmínkách s malým nebo žádným platem a mohou je fyzicky a psychicky zneužívat jejich obchodníci, dodala Bakerová. Británie se považuje za mezinárodního lídra v boji proti otroctví, který přešel moderním zákonem o otroctví z roku 2015 kvůli lepší ochraně zranitelných osob a přinutil i velké podniky, aby řešili hrozbu nucené práce. Navzdory tomu dětské oběti otroctví nemají žádnou záruku specializované podpory. Podle australské skupiny zabývající se lidskými právy Walk Free je v Británii nejméně 136 tisíc otroků, což je desetkrát víc než odhad vlády v roce 2013. Více než 2000 podezřelých obětí obchodování s lidmi bylo minulý rok odevzdáno britským úřadům, většina z nich byla sexuálně zneužívaná nebo na nucených pracích. To byl nejvyšší zaznamenaný počet a 66% nárůstu oproti předcházejícímu roku. No, tak přátelé a tyto země jsou naším vzorem. Co k tomu dodat? Teď server první zprávy, kde dnes vyšel článek s titulkem. Po Německu i Italové a Francouzi budou normalizovat vztahy s Ruskem. Návštěva Vladimíra Putina v Rakousku a Německu vytváří jednoznačně novou situaci. Tady v Evropě určitý věk skončil, pak z Amerikána končí. Právě jsme se vrátili k dohodám. Připomeňme Vídeňský kongres, vzpomeňme Mnichov právě tak vypadala vypadá evropská politika jako hlavní politická orientace německa vůči zemím střední Evropy to není jenom krásná kytice od Vladimíra Putina pro rakouskou ministrini zahraničních věcí. Je pravda, že návštěva v Rakousku a Německu, to je skvělý návrat Ruska do Evropské unie, ale klíčové bylo, co bylo dohodnuto s Angelou Merklovou. Schrnutí návštěvy je jasné. Rusko a Evropská unie dokončí projekt Nord Stream 2, umožňující přenos velkých objemů plynu přímo z Ruska do Německa a to bez ohledu na to, zda Spojené státy budou ukládat své sankce proti firmám pracujícím na tomto projektu nebo ne. Protože tato investice je bezpečná a ekonomicky a strategicky výhodná pro všechny zúčastněné strany. Z toho budou mít prospěch všichni, Rusko a Evropská unie, ale především Německo. Tax Americana pro Evropu právě skončil. Ve skutečnosti to bylo nevyhnutelné. Podle některé střízlivé analýzy, okamžik, kdy se země starého kontinentu vrátí k jednání s Ruskem, bylo jen otázkou času. To je geopolitika, je to součást zájmů nejdůležitějších zemí, které prostřednictvím takových vztahů budují své priority. Německo potřebuje spoustu plynu a Ruská federace je nejstabilnější dodavatel této komodity. Americké projekty, které prodávají velmi drahý plyn z netradičních zdrojů v Evropě, nenajdou ekonomické ospravedlnění. Pokud by se Evropa soustředila na arabský, perský a americký plyn, byla by v důsledku toho méně konkurenceschopná. Z důvodu nejistých zdrojů dodávek bude muset kompenzovat obrovské sklady, které umožňují zabezpečit kontinuitu zásobování. Samozřejmě je to možné, včetně zpracování dodávek z Ruska. Angela Merklová, reprezentující Německo, Právě ukázala, co je pro Německo nejdůležitější. Banky poskytují úvěry pro společnosti, které investují do Nord Stream 2. Německo je absolutní vítěz, má Evropu v rukou bez jediného výstřelu. Rusko je jejich partnerem, dodavatelem surovin a také vděčným příjemcem německých technologií a investic. Základem německé ekonomiky je Mitteleuropa a Balkán, skutečné naplnění německých imperiálních snů. S dohodou Vladimíra Putina a Angely Merklové v Evropě skončilo období Pax Americana. Evropská unie bude přeměněna tak, aby byl obchod stále možný, avšak bez sociálních a politických komplikací. Po Německu budou Italové a Francouzi normalizovat své vztahy s Ruskem. Konec konců, pokud se Donald Trump sám sešel s Vladimírem Putinem, proč vůdcové evropských zemí nemohou? Další forma na to je velice neznámá. Američané výslovně spochybňují myšlenku obrany Německa proti hrozbě Ruska, pokud Němci financují nákupy strategických surovin ruskou armádou a jsou strategicky propojeni s Ruskem. Donald Trump to přímo vyjádřil generálnímu tajemníkovi NATO. Mnohé se může změnit v samotném NATO a v rovnováze moci v Evropě. Článek přinesli první zprávy a jeho zdroj je na serveru Observator. A na serveru Nová republika jsem pro vás našla tento článek. Úder do amerického podbřišku. Rusko vybuduje konkurenta panamského průplavu. Článek napsal Ilja Novický a původně článek vyšel na serveru Politikus. Zatímco se USA zmítali v hysterii a oznamovali další sankce, Rusko systematicky rozvíjelo vztahy s mnoha zeměmi po celém světě, včetně Latinské Ameriky. A tak je nyní naše země připravena realizovat v uvozovkách na zadním dvorku USA projekt, který velmi bolestivě zasahuje americké ekonomické zájmy. Jedná se o budování nikaragujského kanálu, hlavního konkurenta panamského průplavu kontrolovaného USA. Projekt slibuje přínos pro Rusko, Venezuelu, Čínu a samozřejmě Nikaragu. Naše země získá výhodný dopravní koridor, Čína si sníží clo a mírně si zkrátí cestu k venezuelské ropě a Nikaragua získá mohutný příliv investic do země. V cestě jsou jen američané, ale ty nikdo neposlouchá. Zahájení práce na stavbě kanálu je plánováno na rok 2019, konec na rok 2029. Přičemž má nikaragujská vláda zájem nejen o hospodářskou spolupráci s Ruskem, ale také o vojenskou. V současnosti tato latinskoamerická země nakupuje od nás tanky T-72, cvičný bojový letoun Jak-130, vrtulníky MI-17, obrněné vozy Tiger. V Nikaraguji bylo zřízeno vojenské výcvikové středisko, kde místní vojáky připravuje 400 ruských specialistů. Potenciálně budou novou dopravní magistrálu hlídat ruští vojáci, kteří se budou opírat o základnu v regionu vytvořenou. Celkově je výstavba Nikaragujského kanálu pro Rusko přínosem jak z ekonomického, tak i geostrategického hlediska, aby členové NATO schladili své nadšení v Černém a Baltském moři, musí Rusko vybudovat základnu v Karibském moři. Jak se říká, pak budou Jenkyové vědět, kde je jejich místo na mapě. A když už tak moc chtějí ukazovat svaly, ať to dělají u svých břehů. Pro Novou republiku vybrala a přeložila Pohodor Vladimíra Grulichová. A ještě jeden článek z Nové republiky, také ze včerejška. Ať dře Rusko samo, OSN tajně zakázalo obnovu Sýrie. Ministr zahraničí Ruska Sergej Lavrov uvedl, že politické oddělení OSN nařídilo členským zemím organizace, aby se nepodíleli na obnově Sýrie. Informuje Interfax. Politické oddělení sekretariátu OSN vydalo a rozšířilo již v říjnu loňského roku v celém systému OSN tajnou směrnici, která zakazuje organizacím, jež patří do tohoto systému, aby se účastnili jakýchkoli projektů na obnovu syrské ekonomiky. Pouze humanitární pomoc nic víc oznámil diplomat. Politik dodal, že se zajímal u generálního tajemníka OSN Antonio Guterreze, proč jsou takové otázky předmětem jakýchsi tajných sekretariátních vnitřních směrnic. Guterres přislíbil, že situaci prošetří. Jsem přesvědčen, že všichni budou souhlasit s nepřípustností pokusů jedné skupiny zemí o manipulaci v kořistnických geopolitických zájmech sekretariáty mezinárodních organizací, jejichž pracovníci jsou povinni být nestraní a nezávislí, vysvětlil Lavrov. A naše dnešní zřejmě poslední zpráva je opět z parlamentních listů z dnešního dne a má titulek Migranti vzali hranici stečí, Ozbrojeni a postovkách. Na policisty stříkali kyselinu a výkali. Koordinovaná akce vyšla. Do Seuty, do španělské enklávy v africkém Maroku se znovu dobývali migranti. Běženci ze subsaharské Afriky se snažili proniknout na území Evropské unie a znovu přitom neváhali použít násilí. Informuje o tom server španělského deníku El Pais. Migranti ze subsaharské Afriky násilím překročili plot obklopující Seutu, španělskou enklávu v Maroku. Na severoafrické území Evropské unie se dostalo víc než 100 lidí. Sedm osob bylo zraněno. Do útoku se zapojilo asi 300 migrantů. Nežádali o azyl s pozvednutýma rukama na důkaz toho, že jsou neozbrojeni. Naopak, byli ozbrojeni. Na strážce plotu stříkali kyselinu z autobaterií a házeli po nich vápno a výkali. Pokus o nedovolené překročení hranice začal v 9 ráno. Někteří migranti dorazili k plotu s nůžkami a pokoušeli se ho prostříhat. Jiní plot přelezli. Podle dosavadních informací uspělo přesně 115 migrantů. Za poslední měsíc počet migrantů pobývajících v Seutě narostl asi na 1300 osob. Běženci využívají toho, že je čas dovolených a plot není tak přísně střežen. 26. července na stejném místě proniklo do Seuty asi 600 migrantů. Zdá se tedy, že běženci pomalu mění trasu do Evropy, z italské přestupují na španělskou. Vážení přátelé, to byl poslední článek našeho dnešního letem světem internetem. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám slovo do studia Beta. Hezký večer!